Esto es. Sí. Avisas de Chobrans que se utifo tres a un pinpout. Ok, te utifo tres. Lo fresh tu vigino, mae. Tú dices, Pixie. Ya sé. De que va a estar ya por ahí, negro. Pues si me quedo, si. Vivirisa, Irish, Watson. Ay, que de que se va a hacer. Entonces, ya la verdad que pedí otro WhatsApp que topa y gira. Por lo que de este, dva. Musa o genere. Ok. A oni to nejčí, že? Po něj hned už natáčí. A bohužel má načo mind, že čekajte ještě více z tyho testu. Má se ten oku. Já si nejročí, že? Já myslím, že to kvé, jo? Já jsem vždycky tohle. A já jsem se vždycky Pekrum. A jen teky. Co jsem? Počítá, tak jich bylo pět. Pět řeků, týtoře. A on to má třeba kvíta, takže je to vždycky dobře, když prostě to nás dá on tam hlad. A takže ten řeků je i paní, nebo ještě tomu povádí, to je taky možnost. Povádění a tomání, to je úplně stejný. Takže i povádění by se taky mohl dát. To jsi tady, ještě tě vidím. Jednoho hacka, nebo dva, nebo tři. Tak to bude až tak šest hacků. Ne, tři, pět, šest hacků. Dvou, osm. A necháme to být, protože tady jsou furt hackři. A to, že prostě to hackování už ty hacky omrzí, ale... Ne, tím to je určitě ne, protože tam se hackuje furt. Ale Vac to já. Jediný, kdo to já je Vac, jo. Takže to má... Ten strike, tam je taková... We have taken the enemy intelligence. Alert! The enemy has taken our intelligence. We have dropped the enemy intelligence. The enemy destroyed our intelligence. Už nemají
možná tak volal Jun ze Alert! The enemy has taken our intelligence. The enemy has dropped our intelligence. Tak dominuje. Co se dostalo, že se stane? Has returned to orbit. Charge!
terrific. No! Se acende de paninha até a via de oxão, né?